Barva na vany je epoxidový nátěr, kterým si dokážeme zrenovovat litinové nebo plechové vany. Nejen vanu, ale i okolí vany očistíme špachtlí. Odstraňujeme oprýskaný smalt nebo předešlé nátěry a tmely. Zbytky starých nátěrů, tmelů a podobně odstraníme rozbroušením ručně nebo mechanicky. Následuje zatmelení míst, která se budou natírat. Potom můžeme začít s broušením, kde nám většinou vystačí směrek podvodu hrubosti 380. Směrkem nejen zdrsňujeme, ale obrušujeme starý sanitr, což jak víme jsou zbytky z tvrdých vod a solí, ale i kožní tuky, zbytky kosmetických přípravků. Lze použít i odstraňovač vodního kamene. Brousíme tak dlouho, až je povrch všude matný. Závěrem nestačí spláchnutí horkou vodou, ale ještě použijeme silné odmašťovadlo, nejlépe aceton P6401 nebo ředidlo C6000. Zde musíme samozřejmě dodržovat bezpečnostní předpisy, nekouřit a dostatečně větrat z důvodu ochrany našeho zdraví. Lze použít rovněž lihový prostředek, který v bytě tolik nezapáchá. Tato těkavá rozpouštědla rychleji uschnou, což je nakonec také výhodou. Lepící páskou překryjeme přesně na hranu vše, co nechceme natírat. Nezalepujeme pouze okraje dlaždiček, ale veškeré instalatérské součásti, pokud by bylo předtím problematické je odmontovat. Původní smalt, který byl z výroby nanášen při teplotě 700 stupňů Celsia, můžeme doma při renovaci nahradit epoxidovým emailem, jehož tvrdost je přibližná tvrdosti akrylátových van. Příprava epoxidového nátěru je zřejmá. Balení obsahuje dvě složky, které se skládají z vlastní epoxidové nátěrové hmoty a iniciátoru, který aktivuje tvrzení. Proto se mu taky někdy říká tvrdidlo. Dle návodu obě složky nátěru pečlivě promícháme. Reakce tvrdnutí začíná zhruba po 2 hodinách. To je s určitou rezervou právě doba, kterou budeme nyní potřebovat k vlastnímu natírání. Chceme-li práci urychlit, natřeme štětcem jen členitější části a pokračujeme válečkem. Barvu lze i stříkat. Tento první nátěr ponecháme, jak již to u epoxidů bývá, 24 hodin vytvrdnout. Nátěr tvrdne 24 hodin chemickou reakcí, proto nerozhoduje tloušťka barvy. Při minimální teplotě plus 15 stupňů Celsia vyžaduje sucho a bezprašnost. Po opětném, nyní již ne tolik pracném broušení a osušení, naneseme definitivní epoxidový nátěr. Začínáme opět na krajích štětcem a pak lze pokračovat válečkem. Barva je zdravotně nezávadná a má atest pro styk s potravinami, i když si večeři do vany zpravidla asi neservírujeme. Po 24-hodinovém vytvrdnutí je renovace vany hotová. Po odstranění lepicích pásek a pečlivém obroušení přechodu nátěru s instalatérskými částmi se můžeme koupat.